Tak v Brně vítězství 3-0, jak zápas hodnotíš? Tak vyhrálo se, takže dobře, to je jasný. Takhle stačí. Dá se říct, že to je dobrá generálka na čtvrteční odvetu s Ajaxem doma? Tak samozřejmě je to dobře, že jsme vyhráli, ale samozřejmě víme, že nás čeká jiný zápas asi, než byl dneska. Asi to bude míň balonu trošku v tom zápase pro nás. Dneska jste se prosadili už v 5. minutě, to by mohlo být taky důležitý v tom čtvrtečním zápase, dát rychlýho góla. Tak já si nemyslím, že by bylo důležitý dát takhle brzo gól a samozřejmě v každém utkání je to dobře, když se nám povede takhle brzo skórovat, ale ve čtvrtek bude důležitý, aby jsme ten gól střelili a myslím si, že je jedno kdy. V Amsterdamu si ještě hrát nemohl kvůli karetnímu trestu, teď už by si doma mohl věřit, že nastoupíš? Tak to je otázka na trenéra, tady to já nevím, takže samozřejmě budu nachystaný a budu doufat, že se na hřiště dostanu.